Je hodně třeba věcí takových hrnů zámku, který bych hodně já nechala. Thank you.
Strategii pro politický vývoj v Československu. Komentáře k událostem uplynulých tří dnů, postojům studentů, pražských divadel, umělců a novinářů. Toto jsou záběry z toho, že budeme vlastně nám byly také slyšet pokřiky a hesla vyjadřující nedůvěru některým vedoucím představitelům současné politice komunistické strany a československé vlády.